vážení diváci mého kanálu. Vím, že vás není mnoho, ale vítejte u druhého dílu našeho cyklu Život ve staré Chrudimi pověsti a legendy. Dnes se budeme zabývat pověstí, která se odehrává v Břetislavově ulici, v domě, kde dnes stojí pánské holictví. Takže začalo to vlastně v 19. století, kdy vlastně v Chrudimi bylo mnoho pověstí, které vlastně se zde odehrávaly. Bylo to teda v Břetislavově ulici a v tom domě žila Dorota Kvapilová. A to byla prostá žena, která v malém rodinném domku bydlela vlastně naprosto sama. A jednou si vlastně ta Dorota před usnutím četla svoji oblíbenou knihu, když najednou vlastně zhasla svíce. A Dorota si myslela, že to je pouze průvan, a tak svíci opět rozsvítila. Ale v tu chvíli, co škrtla silou, objevil se vlastně malý plamen a vlastně hodiny začaly odbíjet půlnoc. A tak Dorota zapálila svíci a tiše si řekla: "To je ale hodin." Svíce krátce hořela, když najednou zase zhasla, rozlétly se dveře a Dorota vlastně zahlédla jakousi vysokou postavu. Ta postava se k ní pomalu přibližovala a hlubokým hlasem řekla: "Doroto, podejte mi kratiknu." Dorota se celá vlastně vyděšená polohlasem zeptala: "Kdo jste? A co tady děláte?" Osoba jakoby z ničeho nic ještě více povyrostla a naklonila se k smrti vyděšenou Dorotu. A ještě hlubším hlasem pronesla: "Jsem ďábel a potřebuji tě ten kratiknout." Dorota se strachem a klepajícíma se rukama pomalu vzala kratiknout a podala té záhadně osobě. A ten ďábel ji chytl ohromnou silou za tu paži, vlastně chytl ten kratiknot a tím kratiknotem jí vlastně uřízl nos. Ten nos upadl na zem a najednou se objevil v ruce toho samotného ďábla a vlastně na zeď tím nosem napsal ten ďábel čísla 7, 17, 77 a 87. A ta Dorota bolestí a tou hrůzou omdlela. Vlastně byla tady další příhoda, protože ona se probudila ráno na tom stejném místě, ale vlastně ten nos měla zpátky. A udělala pár kroků, aby vlastně pohlédla do zrcadla. Na nose ani kolem něj nebylo žádné jizvičky. Podívala se na zeď a ta krvavá čísla tam opravdu byla. Dorota si pomyslela: "Bože, nebyl to pouze sen." A ihned vlastně ta Dorota se vydala do kostela. Ze zážitku, který se jí stal, vypovídala tomu faráři. Ale když vlastně stála před tím kostelem, tak jí ten nos bolel stejně, jako kdyby jí ho ten ďábel ustřihl. A čím byla blíž ke dveřím toho kostela, tím víc jí bolel. Pro hroznou bolest se neodvážila do kostela vstoupit, otočila se a přešla náměstí, a čím dále byla vlastně ke kostelu, tím jí vlastně naopak ten nos méně bolel. A najednou vlastně šla kolem té loterie a tam jí ten nos přestal bolet úplně. A napadlo jí, že si může vsadit. Teď se přeneseme do té samotné loterie. Ta Dorota přistoupila k tomu pánovi, který tam pracoval, a řekla: "Chtěla bych si vsadit." Starý pán odpověděl: "Ale jistě, kolik si přejete vsadit a na jaká čísla?" Dorota vysypala poslední zlaté a řekla: Tohle chci vsadit a na čísla 7, 17,
77 a 87. Pán se na ní překvapeně podíval a nikdy vlastně ty čísla nevyhrál. A vlastně jí pronesl tuto větu. Mladá paní, tolik let dělám v téhle loterii a ještě nikdy podobní čísla nevyhráli a budíš, ať je po vašem. Přijďte zítra na slosování. Dorota se rozloučila, celá netrpělivě čekala doma a druhý den přišla na losování. První číslo bylo vytaženo 7, druhý číslo 17 a ta Dorota se nestačila divit. Tehdy vlastně vzala tu nejvyšší výhru a to bylo 7000 zlatých, ale vlastně ty peníze strašně rychle ta Dorota utratila a zemřela vlastně ve velké chudobě. Po její smrti byl ten její dům prodán, noví majitelé se snažili zamalovat ty krvavá čísla, marně zkoušeli sázet, nikdy nic nevyhráli a ty čísla krvavá se pořád měnila. Vlastně ten ďábel byl vypuzen až páterem Viktorínem a ty krvavá čísla natrvalo zmizela. Tak já vám děkuji za pozornost a těším se u dalšího videa. Na shledanou.